Tyjo, to je ptačí hovno, a že to on zedřene. OK, zdarec. Já tě vítám u 17. Doufám, že se máš fajně. Já jsem vás nechal teďkom dlouhou dobu bez videa. Asi 3 týdny. S tím, že byly tam nějaké pokusy něco natočit, ale nešlo mi mluvit. Prostě třeba se mi stalo, že jsem si rozbil mobil, celkem v pohodě týden, a během jednoho dne prostě zase zdržení všechno, zesypalo se, že, a mě vypadl mobil z kapsy, jak jsem lezl po schodkách dolů, a rozbil jsem si mobil. Už ho mám spravený a mám koupený i náhradník, kdyby se to stalo znova, který jsem vlastně měl i jeden týden normálně na cestě, ale jsem rád, že mám zpátky svůj mobil, protože jsem měl jsem půlku displeje nebo ty vole, já neumím mluvit vůbec. Měl jsem třetinu displeje černou a třetina displeje zase na vrchu mi nešla na dotek. A zachránilo mě to, že ta S23 má tu tuštičku, která není jak kdyby na dotek, ale je prostě elektronicky spojena s tím. Takže to mě zachránilo. Jo, že jsem ještě trošičku na tom mobilu ty poslední 2 dny v tom týdnu mohl fungovat. Zrovna jak jsem měl začít sbírat nakladky, jo. To je krásně vychází. Takže tak, no, ale nějak se to zvládlo všechno, jo, jak říkám, nešlo mi mluvit, zároveň nějaká ta prokrastinace, co se týče ve všem, jo, a i co se snažím jako angličtinu doučovat už pěkně dlouho, tak v tom taky, že, prokrastinace. Nicméně, dneska jsem chtěl vyražet o dost dřív, ale měli bychom to v pohodě stíhat na tu dobu, na kterou jsem tam chtěl být. Já jsem si počítal naštěstí čas jakoby navíc. Jo, protože já prostě vyražím ty pondělky, úterky, když vyjíždím domů, tak já prostě vyražím pozdě, no. Já jsem totiž magor. Já jsem třeba vyjel, teďkom jsem vyjel, jo. Já už jsem jednou ten úvod točil. S tím, že jsem se tam musel zase stočit do křižovatky a zase uličkou se vrátit, protože jsem si zapomněl elektro, že? A největší kuřák, ještě tady zapomínám blinkry dávat, je největší kuřák, úplně závislák, že si zapomenu elektro, tak to bez toho nejde, takže jsem se musel vrátit, tak doufám, že šéf nebude naštvaný. A tak, nicméně, ještě další novinka v mojich videích bude ta, že se budu snažit neříkat jména firem, neukazovat jména firem, neukazovat příjezdy, samozřejmě, když ten příjezd bude nějaký zajímavý, tak jasně, že natočím, zase nebudu tady dávat úplnou cenzuru. Jo, pořád prostě natáčíme dál, nějak tu práci vám chci ukazovat, takže když prostě bude zajímavý příjezd, nebo bude nějaký složitý nebo něco, tak ho určitě natočím. Šéf si přeje, abych neříkal ty jména, což já se vám budu snažit neukazovat ani jména, ani moc jako lokality nebo tak. Samozřejmě řeknem si, jedu do Nového Jičína naložit nebo tak, teďkom jedu do Uničova naložit, jo, nějaký odlitek či co, jo, ale nebudu úplně říkat do jaké firmy, přesně kam jedu, jo, prostě budem v tomhletom takový víc, jak to říct, diskrétní? Asi nevím. Takže takhle, no, protože bohužel je taková doba, podráží se ceny, kradou se ty přepravy, takže já se budu snažit tak, ať prostě šéf mi tady dal V8, dovolil mi natáčet, tak já se budu snažit zase, ať tím nějak neohrožuju biznis. Takže tak, já valím pomalu do Uničova, poslechnu si tady Fettyho Jiný vesmír vydal nový, po nějaké dlouhé době si myslím, takže si poslechnu a dám si kávčo a tak. Vidíme se v Uničově. Tak jo, já jsem v areálu, valím naložit, jeden odlitek tady a povalíme s tím pryč pak. Ještě máme jednu nakladku potom. Takže tak. Ok, já jsem úplně zapomněl, že vlastně už točím track vlog, ty vole. Nebo track vlog, track life. Nicméně naloženo mám. Teďkom jedeme k té Praze, teď nevím, jak se to tam jmenuje. Tišice tuším. Takže tam jedeme naložit a povalíme směr Germany zase do Německa hezky. Klasika.
Mohelníček jinak pěkně už otevřený, už se tu dá jezdit. Takže super. Já jsem na netu četl, že byla asi i nějaká debata, že tam někdo říkal, že se to mohlo pouštět kyvadlově, jenomže tady je takový provoz, že tady by byly úplně šílené kolony, kdyby se to pouštělo kyvadlově. Takže já si myslím, že takhle to bylo v klidu, no. Jako, tak mě se to nějak extra netýká, protože já jsem tady tyhle ty věci dokázal objíždět po D1. Mě to vyšlo dokonce kratší, než tady objíždět tu objížďku, co tady byla. Takže mě vyšlo líp to objíždět po té D1. Jo, s tím, že fakt jako, když se podíváte, tak prostě tady je provoz jako prase, takže já si myslím, že kdyby se to pouštělo na semafor, jo, prostě kyvadlově nebo tak tady by byly šílené kolony. Takže si myslím, že takhle. Hele, měli jsme to krátkou chvíli, měli to rychle, takže si nemůžeme stěžovat. Podle mého teda. Tak jo, já mám naloženou třetí nakladku, zatím poslední, ještě mám jedno pole volné, takže by něco mohlo přijít a tady je takováhle cesta, jo. Tady musím opatrně na ty větve. To je jediný příjezd, jo, do té firmy, z druhé strany je most 2 metry. Takže tady se jinak jet nedá. No a ještě mám uzavírku po cestě, takže to musím objíždět přes Brandýs. Tady máme mezi barákama a tam vyjedem na křižovatce. Nicméně já jedu směr Praha, objedu si Prahu a či na to bere. Objedu si Prahu a valím Rozvadov a do Německa. No ty vole. Ještě kamion tady vychytám. A on mi krásně uhne. Super klučina. Nicméně s klidem můžem valit. Tak jo, no, tak jsem za vlastní blbost dostal 1500. Tam z té jedné strany, kudy my jsme jeli tam, tak zákaz není, ale z druhé strany už je 6tunový zákaz. A my jsme tam s tím sklopkařem byli, co byl přede mnou. A oba dva jsme dostali plnou taxu, no. Já jako, policajti nebyli nějak protivní nebo tak. Ten mladý klučina, co tam byl, tak ten byl i milý. Ten říkal, jak si z toho nic nedělám, že ví, že to nedělám pro srandu tu práci. Že jsem si tam nejel prostě pro srandu, ale jsem se nějak potřeboval dostat. A já jsem jim mají říkal, že jsem tou cestou přijel, tak jsem prostě věděl, že projedu a že to tam neznám, tak jsem prostě se potřeboval dostat zpátky, že? No, klučina by mi to uznal, dal by mi to za 200, za 1500, ale přišel druhý a ten začal, ne, vůbec, ředitel nám říkal, že musíme dávat plnou taxu, takže 1500. Takže mám hezky 1500, no. Ale tak můžu si za to sám, nebudu tady ze sebe dělat chudáčka, nebo že já jsem tady nějaká obejť, to určitě ne. Zákaz jsem viděl, do zákazu jsem věl, uvědomuju si to, takže já přijímám chybu a dostat 1500 si myslím, že je důstojné. Nebo zasloužené, ne důstojné, ale zasloužené. Takže tak. Pokračujeme v krasojízdě. OK, tak já už jsem zastavil na Rozvadově. Tak já jsem vlastně celý den dneska volal s kamarádem, s kterým jsme si dlouho nevolali, dlouho jsme tak dobře nepokecali. Takže zdravím Juru. Jezdí Tatrovkou, takže byla sranda, zasmáli jsme se, pokecali jsme vážně. A tak no. Nicméně já nevím, jestli ještě jsem to zmiňoval, ale vlastně ten policajt, ten starý mladý neřekl nic. A ten starý samozřejmě si stěžoval na to, že mám ještě žluté světýlka. Naštěstí tohle neřešili už, jenom mě na to upozornil, že a ty žluté světýlka si odmontujte, ty tam taky nesmí být. Takže, ale má v tom pravdu, oni jsou ze spodka už zeškrpané celkem, už tam jsou díry. Je možné, že se tam může dostat i voda, takže má pravdu, přijdou odmontovat a musím tam dát nové.
I ty plastové krytky zezadu, jo, nejenom ty plexy, ale prostě celkově dostalo to za hůl, jak jsem sižděl z toho jezerečka jednoho a škrtnul jsem si je. Takže má pravdu, to přijde vyměnit. S tím, že příští týden má šéf závody, ale ten další víkend bychom mohli už dát nějaké ty myší uši a gilečka do spodku. A ještě bych chtěl stihnout do jednoho takového menšího track srazu udělat sluneční clonu aspoň. Ještě tady byly nějaké plány jakoby lakování, ale to buď to v budoucnu, to se ještě nějak rozmyslím, ale v momentální chvíli do toho chci dát tolik a tolik peněz, to znamená, že dolů světilka a do zrcatek světilka, měly by to být gilečka a myší uši nebo lollipops. Doufám, že to říkám dobře, jestli ne, tak mě v komentářích můžete opravit. A chtěl bych tu sluneční clonu, no. Takže tohle. A možná si něco tady do interiéru, něco pěkného pro mě. Povlečení. Chci si koupit do Scanie černé povlečení. Tohle je by the way do DAFa, jo. Ale prostě sedí mi to tu, trošku tady to akorát odstava, ale tak nebudu to vyhazovat. Je to červené, sedí mi to zrovna tady do toho interiéru, takže tohle mám z DAFa. Ale v DAFu to v životě nebylo. Tam jsem měl jiné, protože no to o tom se můžeme pobavit někdy jindy, kdybyste o to měli zájem, jo. Proč jsem třeba skončil v bývalé práci a co jsem tam měl za auto jako poslední. Nicméně chtěl bych koupit do Scanie černé povlečení a chtěl bych čistě červené, jo, prostě tu nějakou třeba takovouhle červenou, nebo takovou prostě červenou, čistě červené povlečení, jako bez těch čistě červené povlečení a černou tu. Ať mi to sedí i když si vyměním to. Já jdu pojezd, bo mi tady ten rohlík uschne do té doby, než já se tady vykecám. A já povalím spinkat. Takže takhle. Nebo najím se, vyčistím si zuby, umyju si hrnek a povalím spinkat. Takže tak. Dobrou.
Dobré ráno. Máme 5 hodin ráno a vyražíme pomalu přejed hranice. Pomalu do Německa. Máme to přes celé Německo. Po 6 na 5 a kousek po 5 a pak se sjede. Pak se sjede, jak je Würzburg, tuším. Takže pomaličku vyjedem tady z Rozvadova. Ty vole. A můžeme fíčet. Kurně. OK, takže já jsem tady v Koloně. Už nějakou chvilku, ale to není jako, že jsme stáli, to prostě my jsme zastavili, stáli 5 vteřin a zase jsme se rozjeli a třeba na 80, 90, pak se zase zastavilo 10 vteřin na to. Takže takové pocukávání. Nicméně mám tady ještě hodinku jízdy. A jako bere mě tak nějak spaní, ty vogo. Jsem nějaký unavený, takže se o pauze asi schrupnu. Dlouho jsem se neschrupnul přes krátkou pauzu. Když nepočítám, když jedu noční, jo, to prostě vždycky. Policie je na vrchu. Nebo aspoň mi to tak přišlo, že to je policie. A tak bliknu jim, že? Co když si fotí kamiony? I policie si může fotit kamiony třeba. Takže si o pauze najdu místečko a schrupnu si. Nemám ani Red Bull, nic, čím bych se nakopnul. Všechno mi došlo a zapomněl jsem si doma koupit Red Bull. OK, zajel jsem tady, takže jsem na vykladce. A jdem se spotit, protože budu tahat ty tunové palety ručně. Nicméně jdu se nahlásit, jak nezdržu. OK, mám vyložené první vykladku. Samozřejmě po cestě ty kolony mě celkem zdržely. Nebo kolona. Ta jedna byla taková kratoučka, tam mě zdržela možná pár minutek akorát. No a teďkom válím na tu druhou vykládku a snad mě složí ještě dneska. Hlavně jak mě tam nesloží, tak já to nezaparkuju. Tak uvidíme, no. Tak jo, tady je vjezd do té firmy. Vymorgenovali mě. Jsem tady ještě pojedl. Samozřejmě dávám si tu svůj nějaký džusík, je to dobré. Mám tady hnedka obchod, kdybych potřeboval, ale ho nepotřebuju. No, vypadá to, že tady bude celkem klídek, za mnou jezdí vlaky. Vlastně někde tam, za tou zdí, tak jezdí vlaky ještě jinak. No nicméně jinak tady to je zrovna taková oblast, kde prostě, jo, tam někde za tou prostě cestou větší, tak je víc těch firem, je tam prostě průmyslová část, ale my jsme zrovna jak kdyby takovém rožku už za tou cestou ještě, kde je kousíček prostě nějaká průmyslovka. A jinak tady prostě jsou už všechno rodinné baraky a paneláky a takovéhle věci, jo, řadovky a tohle. Takže tak, no, nicméně tady se dá spát. Jo, za mnou to klučina ještě ze sklopkou narval a ten nepůjde vidět. Ale je tam točna, tak nevím, jestli tady neudělá jenom pauzu nebo něco. A pak odjede, bo tam na té točně se neotočí asi kolem něho, nebo já nevím. To bych se tam musel jít podívat a na to jsem byl línej. Zatím, teď jsem pojedl. Takže tohle, no. Takže zítra ráno v 7. OK. Jelikož je horko a já jsem spocený, a tady se nedostanu jen tak ke sprše, tak vytáhnu svoji kempingovou. A teď nevím, jestli to tam musí být, nebo mi to bude vytékat. Ne, to nebude vytékat. Mám nastartované, bo si trošku vychlazuju kabinu a potřebuju si nachladit klimatizaci, abych potom mohl mít nezávislou v ekorežimu.
Ale na noci už asi potřebovat asi ještě nebudu, nevím, jak bude v noci. Já jsem kokot, že bych si to tady oddělal, vole. Tak, kolik toho mám? Půlka mi stačí. A dám si to tady na sluníčko na chvilku, pak se osprchuju. Doufám, že mi to neudělá do toho díry. A tady mi to vlastně ukazuje stupně, ale nevím kurník jak. Ale když to nechám chvilku na slunku, tak tady ta sprcha se prostě nahřeje, takže ta voda potom není taká studená. Takže ji nechám chvilku na slunku, jak se nahřeje, a nebudu to moc nafukovat. Vlastně je to nafukovací nebo pumpovací, takže to nemusím mít ani pověšené, může to mít doma na zemi. Což je super, že nemusím hledat kde v navěsu nebo tak to pověsit. To by to pak mělo ukazovat stupně, že by se to mělo nějak zvýraznit. Tady si potom otevřu dveře. A tady se nějak osprchuju. Tak jo, mám to teda tady nějakou chvilku. Že bych tam něco viděl. Nějakých 30 stupňů tam prej je, a tak to pochybuju. Tak, využil jsem svou deku, která se nedotýká země. Tady si dám sprchu. Tohle si vlastně otevřu. Tohle by mi mohlo držet. No a tady se nějak osprchuju. Tlak to má dobrý. Takže paráda. Takže tu se nějak osprchuju a pohoda. Ale tak to už nemusíte vidět, jak se tu čvachtám. Tož tak sprcha nebo voda mi vyšla přesně jak jsem říkal. Úplně akorát. Netřeba plýtvat. Vozím sebou asi 30 litrů, tam tu sprchu, hej ty vole, já fakt neumím mluvit. Tam tu vodu v tom kastlíku mám právě na sprchu a po případě, když si chci umýt kola. Ale spíš teďkom v těch vedrech si to šetřím na tu sprchu. Jo, kdybych potřeboval sprchu. V tomhletom kastlíku mám potom na kafe, na umývání, někdy si pod tím vezmu třeba hlavu nebo něco. Takže tady mám tu malou 10 litrovou, tam mám 20 litrů. A tak no. 30 stupňů to fakt nemělo. Nevím, jak tady to ukazuje. Ale mi fakt stačí, i kdyby to bylo studené. Náhodou teďkom po těch vedrech, teď začalo trošku foukat, takže je to fajn. Hlavně tady v tom průduchu. Mezi tou zdí a tím kamionem. Takže tady to teďkom je fajn už. Jak nepere slunko na kabinu, že předtím mi pralo slunko na kabinu. Takže tak, poradit se dá i bez sprchy. Nicméně, dám si šiltovku, jak nevidíte moji plešatou hlavu. Nicméně, starejte se o sebe, jo. Já třeba v zimě to je s tou kempingovou sprchou samozřejmě složitější, což úplně chápu. Pod kanistrem se taky nikomu nechce, ti co nemají kempingovou sprchu, jak je venku minus 15, nicméně v kabině si zapnete bufík a můžete se vzít aspoň tímhle. Jinak sprcha v Německu stojí 3 €, což není zas tak moc. U mě je to super, že mě to proplací zaměstnavatel, takže pracovat u DAV Maxu je fajn. takže tohle. A starejte se o sebe, ať o nás nemají lidi špatné mínění na těch cestách.
Nenoste na sobě jedno tričko celý týden, ještě nejlépe, když tady máte flek od hořčice, tady od kečupu, jo, tady od tatarky, kurňa, tady máte flek, že vám z toho lezou chlupy. A potom samozřejmě se to vleče i na nás, no, co prostě tady, já si tady dám vlastně deku, ať nejdu vidět a prostě snažím se prostě, abych zítra, jak půjdu vykládat, tak prostě nesmrděl jak cap. Já si jdu vyčistit zoubky a povalím chrapat. Ten nový, použijem ještě ten starý, mám ještě trošičku. Já si jdu vyčistit zoubky, umyju si hrnek na kafe, nebo termosku, nebo co to je. Si umyju a povalím spát. Takže takhle. My se uvidíme zítra ráno. V 7 mám vykladku. A potom povalíme ještě na jednu vykladku a uvidíme potom, co bude za nakládky. Po případě za nakládku uvidíme, jestli budeme mít celé auto, anebo budeme mít nějaké sběráčky. Nicméně valím si vyčistit zuby a spinkat. Takže dobrou. Dobré ráno. Takže já mám vyložené a jedeme Sankt Wendel. Jo, už jsme to jeli, tuším. Nebo ne, já jsem vlastně tam vyložil a pak tam začínal takhle vlog. Nebo takhle jeden. Já valím na vykladku, na poslední vykladku a potom budeme sbírat nakládky. Tak vyložené máme a teď valíme na první nakladku a bude to trošku improvizace, protože vůbec nevím, tady jsem se nějak v městě minule motal a myslím si, že mě navigačka vede dobře, takže pojedeme hezky a opatrně podle ní. A tam jsem si zvolil nějakou cestu, kterou jsem koukal na Google mapy, že by měla být nejvíc OK, jo. Co jsem se díval, tak tam vede ještě jedna cesta, jenomže to jsou prudké zatačky ve městě a tam s návěsem se motat úplně se mi nechce. Jo, s tím, že jsou tam vidět už stromy na kruhačů, nepřijde mi to úplně dvakrát OK ta cesta, takže pojedu, co jsem se našel, kousíček dál a ta by měla být úplně v klidu. Ta by měla být ze všech nejjednodušší s kamionem. Takže tak, já valím pomalu na první nakladku, z které budeme mít 2 vykladky. A potom máme ještě jednu nakladku. A ta je do Kopřivnice. Takže tak. OK, tak já jsem dorazil, cesta tady byla totálně úzká, do protivky mi jezdily sklopky. A s jednou jsem se potkal v zatáčce a říkám, do prdele, já ji musím vychytat zrovna v zatáčce. No, později jsem zjistil, že se mi vychytal ještě v dobré zatáčce, tam ani signál nebyl, prostě les, skály, ty vogo, úplně úzká cesta, že jsem v pruhu měl problém jako to se vejít. V zatáčce jsem se potkal s motorkařem, co měl sidecaru. Tak už i kolem něho to bylo v té zatačce natěsno. Takže nic dvakrát příjemného. Tady je někde letiště ještě, tam by mělo být letiště. Pokud dobře vím. Ty vogo, ale tolik místa na spaní, co tady je. Cí koky.
Tak a před náma je to letiště. A my nakladáme tady, tuším. Vypadá to, že ano. Akorát někde kousíček dál od té haly. Co vidíme tady. Po celé délce se tu dá spát, tyjo. Tu je fakt jako hromada místa na přespání. To je normálně až škoda, že tady spát nebudem. Raptor, ne? Kurde. To bych chtěl takovou 4kolku. Yamaha Raptor. Hopsa, hejsa. Tak my se zastavíme. To jsou tu ty rampy. Tak si nie som istý. Karlovy Vary. Mám tady Čecha, takže kdybych nevěděl, tak se můžu zeptat. A co mi řekne Čech? Já jsem tady poprvé, víš, já taky nevím. Nicméně jdu za nima, jim říct, že tady jdu nakládat a jdem to naložit, tak nezdržujem. Už je jediná rampa přes ruku, ty vole. OK, jsem na rampě. Měli jsme tady lehce, mám tady Lerdamer furt. Tam je poslední platek, jsem ho chtěl sníst. Sice jsem musel přes ruku, bo tady jsou ty kontejnery, ale ty vogo, na to, že stojím, jakože jsem tady vychytal de facto nejhorší rampu, tak stojím nejlíp, ty vogo. Jo? A jak se nafukuje ten návěs vzadu, tak já jsem to zrovna trefil, že to je fakt rovně, takže jsem nemusel už potom znova nic dofukovat, nic. A ještě do toho stojím celkem krásně rovně, tady trošku ten tahač není úplně podél té čáry, ale tak to už jsou detaily, stojím fakt krásně jinak. No a trošičku jsme tady měli problém, my jsme předtím chtěli nechat místo a potom ještě něco doložit, jenomže váha by potom byla strašně moc vepředu, takže se jedna nakladka brát nebude, tady ještě by the way nějaká závodní draha, jo, co jsem viděl. Takže se jedna nakladka bohužel brát nebude, takže 2 metry, co jsme měli, tak asi brát nebudem, no, to vypadá. No, takže potom doložíme akorát jednu nakladku a asi směr domů, no. Takže tak. Já jdu počkat, mě řekl 5 minut, že mám počkat, že skočí ještě do kanclu a pak jdu nakládat. OK, mám to naložené, byla tady s nima domluva trošičku. Jeden typek mrzký, druhý typek ne že mrzký, ale zase zbrklý, jo. On mi prostě najebal do té stěny, co je prostě hnedka tady na konci toho navěsu za kabinou. Tak on se ty vole s tím vozíkem rozjel, no pak zjistil, že mu to nebrzdí, že? Tak do toho najebal, tak tam také 2 důlky malé. Tak naštěstí, že ještě dobrý. Jako celý navěs se úplně zatřepal. Počkej, tady nemusím blikat vlastně. Bo prostě jel jak hovado úplné, ty vole. Jo, takže tohleto, no. A furt byl taky zbrklý, on se neponaučil z toho prostě. No. Nicméně já teďkom jedu na ještě jednu nakládku. Tam, kde jsem ty vogo přespaval, tak tam se de facto vracím, akorát ne do té firmy, ale do toho města, Mannheim. Tam naložíme a pak asi směr domů, s tím, že asi tam budu muset ale přespat, bo pochybuju, že dneska mě naloží ještě. Takže tak, no. OK, tak já jsem už dorazil, ale všech ty voga tady úplně horko, proč tu mám čokoládu, aby se mi roztopila, kurník si budu muset do ledničky. Jdu něco pojést. Měl bych tu mít ještě džus, pokud dobře si pamatuju, ano, mám tady džus. Nechaj mě tu přespat, budem nakládat až ráno. Vlastně klučina teďkom vycouvává, otáčí se, jede pryč. Taky už ho nevzali pravděpodobně, takže tak, co já pojím. Já jsem si tady schoval ještě ten sýr. Dám si zeleninku nějakou. A dám si tady tohodle sejra. Tohodle sejra si dám s touhle zeleninkou. A česnekovou pomazánku bych tu měl mít. Takže tak, nicméně já jdu pojést. Nevím, jestli se půjdu projít, jestli je tady kam. Takže já jdu pojést a
trošku si užít pauzu, když už ji musím dělat, chtěl jsem to stihnout. Dneska naložit a ještě potáhnout, ale bohužel. Nicméně budeme v klidu, všechno jde zatím jak má, zatím je to v klidu. Takže tak no. Netřeba se furt nervovat. Tady na zaclonce mi sedí čmelák. A já jsem se úplně lekl a začal jsem zdrhat, protože já jsem seděl tady a mi začal lítat přímo u hlavy. A reálně mě trvalo tak minutu, než jsem si nasadil boty, takže kdyby reálně na mě zaútočil, tak já jsem mrtvý, kámo. Tak jo, já už se chystám ke spánku. Byl jsem si ještě vyčistit zuby, trošku jsem se pod kanistrem opláchnul a peřinu si dávat nebudu, budu spát pod dekou. A tak no, dolil jsem si pití, trošku jsem si vlhčeným ubrouskem přetřel ještě tady tohle, bo jsem to měl špinavé. To cyklistické ta cyklistická blbost prostě. Flaška. No a chystám se ke spánku pomalu. Takže tak, my se uvidíme zítra, zase začínají v 7 ráno. A naložíme a pojedeme směr Česká republika. Budeme mít 3 vykládky, budeme vykládat Humpolec, Olomouc a Kopřivnici. Takže tak. Nicméně já valím spinkat, takže až ráno. Dobrou. Tak dobré ráno. Někde mám tady parknout a jít pěšky do ofisu. Tak předpokládám, že asi tady. Počkej, jdeme to. Jo, to bude dobrý. No jako jestli mi vyjde na ten laudek, jestli si nebudu muset přifouknout. Ale tady si budu muset přifouknout. Takže tak. Jdeme naložit a jedem. OK, mám naloženo. Tak už valím pomalu, ale jistě směr Humpolec. U Humpolce v takové vesnici máme vykládku. A tak no. Dobré ránko jinak. Doufám, že se všetci máte fajně. A tak, nicméně jdu si poslouchat tady nějaké dramce a je domů s tím, že možná, když se zadaří, jo, tak to složíme i dneska. Záleží, do kolika ti tam jsou a záleží, jestli by tam kvůli mě když tak někdo počkal, no. Jak ne, tak ne, no, tak tam někde dojedem, někde to tam zalomíme a budem tam spát. A složíme to ráno. Hoši, holky, tak já jsem jednu kolonu objel. Tak fikaně, ale objel. Žádný zákaz, nic, já jsem to tam znal, bo my tam jezdíme vykládat pravidelně do jedné firmy, takže jsem to tam trošičku znal. No nicméně vedle mě je kolona už dobrých asi 5 minut, co jedu. A pořád to nekončí, ty vole. Jako ti se tady dobře načekají. To jim nezavidím vůbec. Tak jo, byla tady užší cesta, ale dorazil jsem. Takže já se tady zastavím a nahlásím se a jdem to vyložit. Doufám, že mi složí. Vidím, že tady skladník je, takže jo. Fanta a cigáro. To je kafe před spaním normálně. Nicméně. Vyložil jsem. Zapíchnul jsem to tady, mám sice ještě hodinu jízdy. Neumím úplně odhadnout, jestli bych dokázal dorazit na svoje jedno tajné místečko.
Takže to nechám už tady. Provoz moc tady není, kamion tady proletí úplně v pohodě. De facto to vede, tady jsou 2 nebo 3 firmy. Ty vole, no blesky. Tady jsou 2 nebo 3 firmy, takže já už jsem to tu zahodil, zapíchl. Stejně zítra nepotřebuju mít plný výkon úplně, takže, nebo plnou jízdu, takže si to vyrazím hold o hodinku dřív. Takže to nechám zapíchle tady. Přespím tady, zítra pojedeme do Olomouce, vyložíme v Olomouci a pak ještě složíme Kopřivnici. Kurva, doufám, že do mě neuhodí blesk přes noc. OK, nicméně já jdu obvolat svoji rodinku, potřebuji ještě mluvit se šéfem, protože mi to ukazuje, už v Německu mi skočilo zavada motoru a ono se sem tam stane, že to skočí, potom na díře poskočíte, tak to zhasne, nebo druhé nastartování, tak už to prostě neukazuje, jo? Někdy se to stane, ale mě to, jak říkám, jednou poskočilo, pak už to zmizelo, ale za půl hoďky se to objevilo znova a od té doby mi to svítí, že mám prostě závadu motoru, kontaktujte servis o kontrolu. Takže to potřebuju říct šéfovi, protože zítra budu v Olomouci, takže by se dalo, když tak, kdyby mi to zítra ještě vyskočilo, tak by se dalo v Olomouci skočit do Scanie. Nicméně objel jsem i druhou kolonu, vzal jsem to přes písek, takže vlastně spodem jsem objel Prahu a přijel jsem jak kdyby od Pelhřimova. Takže tak, nicméně krásná příroda, je tu celkem, až na tu dálnici, tak je tu celkem klídek. Takže si myslím, že by noc mohla být fajna. Takže tak, nicméně valím volat, valím se najíst a valím spát. Takže tak. Dobrou. Dobré ráno! Máme patek, je dobrá. Máme patek, je dobrá nálada, ujíždíme z toho hlas. Já vám přeju dobré ráno. Valíme vyložit Olomouc, máme to ještě 33 km, to znamená, že za chvilku tam jsme. Takže úplně paráda, fakt mám skvělou náladu, ty vole, úplně si tady mám party. Nicméně já to valím vyložit, já jsem vám chtěl popřát jenom dobré ráno, dokud mám dobrou náladu, protože je tady velká pravděpodobnost, že dorazím do Olomouce a nálada se mi skurví. Jo? Ono to totiž tak to bývá. Překážka, ne? Tady nic není. Nic, já se skočím zeptat. Já čumím na levou stranu tady na ty budovy, že to bude tady, protože mě tu vede navigačka a ona je naproti ta hala přímo. Já prostě jenom kdybych otočil hlavu na 2 vteřiny, kurňa, tak vidím halu H, ty vole. Hoši, holky, dojedu na tu halu H. Oni mi řeknou, tady je expedice, tady není příjem, tak se mnou klučina jede na spolujezdci, aby mě dovedl sem. A tady mi řeknou, že se jim to stává furt, že to není pro ně, že to ani není na halu H, že tam furt píšou hala H. Nemám tam ani firmu a tady pro ně to vůbec není. Takže to není ani na to háčko, takže já tady jezdím, ztratil jsem tady už půl hodiny. No ty vole, kamo, to mě poser v patek, ty vogo. Jo, a já mám jet tady. To je úplně pro někoho jiného. Jo? A je tu hala J a hala I. No a teď tady ty vole další firmy a pro kterou firmu to kurva je, vole. Snad jo. Snad to najdu. Tyhle, to je fakt za trest. To taky není. Hej, na tom háčku je ještě jedna firma, jdu to zkusit tam. Jo. Nebo měla by tam být ještě jedna firma, já jsem zašel
do automotivu, protože ty palety vezu ze stejného místa a byl to automotiv. Tady mi řekli, že to není ono, nebo já prostě nevím, ty vole, ale prostě mě poslali na z expedice na příjem. Jo, a na tom příjmu mi řekli, že to je tam Jčko, Ičko, tady je Ičko, Háčko. Ale tady je kurva jedna firma. Z druhé strany je Ičko. Tady je FM Logistic. Tak já nevím už. Tak nakonec to bylo tady, ty vogo. Ale to vám povím, ty vogo, přijel jsem nejdřív tu mi řekli, jo, to asi bude pro nás, to je dobré, ale musíte jet na jinou halu na příjem. Říkám, dobře, tak já pojedu, tak si kolega tady sedl vedle mě, nebo klučina odsaď si sedl vedle mě. Dojeli jsme na příjem a tak to tam rozdělávám a baba vyjde úplně, že ne, to určitě není pro nás. Tak mi řekli, že to bude tam Jčko, Ičko, ne? Tak přijedu Jčko, Ičko a tam řeknu, to není pro nás. V druhé firmě taky řeknou, to není pro nás. Tak dojedu tady zpátky, jedu až dozadu a tam je firma, říkám, tak já to ještě zkusím tady, když tak volám šéfovi. Zkusil jsem to tam, no nakonec to bylo pro ně. Ale kurník, to je tak těžké napsat aspoň na té hale H, že až firma až vzadu. A nebo napsat jméno té firmy, ať dojedu přímo do té firmy, ne. Vůbec, my napíšeme halu H a ty si tady můžeš bloudit půl hodiny, ty vole. Ty vogo, tak to je za trest normálně. OK, jak já mám vyloženo, tam se nesmělo natáčet. Vůbec, jo. Tam to bylo přísné v tomhletom, což chápu. Při tomhle to úplně chápu. S tím, že no teď mi vyjede auto, kurňa. A jedem. Tady ty už mě vidí, takže pohoda. Nesmělo se tam natáčet, nicméně teď půjdu si dotankovat Adeblučko na ono, mám to po cestě do Ostravy. Vyčachrujem v Ostravě, tam nevím, kde tam přesně je ten zákaz teďkom na té Rudné, kde můžu až kde nemůžu. A také věci, takže někde to vyčachrujem, naložíme v Ostravě a potom se pravděpodobně stavíme do servisu, protože mi tady svítí závada motoru. Jo, takže buď tohle, anebo nevím co, no. Mám cinknout šéfovi, jak naložím, takže tak. Takže jdeme si dotankovat AdBlue. Ok, já mám naložené. Nicméně kolem mě i kamion projede krásně, tak to je paráda. Nicméně já se s váma pro dnešek už rozloučím, takže já potom pojedu asi na servis nebo tak a už tady budu akorát jak kdyby popotahovat. Takže takhle no, nicméně pokud se ti video líbilo, tak můžeš sdílet. Jsem zjistil, že to tež funguje, že tam dáš tlačítko sdílet. Nicméně, jestli se ti video líbilo, tak dej like. Jo, dej lajčika. Napiš nějaký pěkný komentář. Jo, co si dáme jako závěrečné slovo do komentářů? Nevím. Napiš do komentářů V8, pokud jsi to dokoukal až sem. Nezapomeň to lajčisko samozřejmě, jestli se ti video líbilo. A samozřejmě odběry, dávejte odběry, jestli chcete vidět další tyhle ty materiály, co nahrávám na YouTube na mém trapném kanále, nicméně já se s váma loučím, takže buďte opatrní, jo, jezděte opatrně, jak s kamionem, tak s osobákem na koleji, na koloběžce a my se vidíme u příštího videa. Mír s váma.